stood behind the counter and walked up, keeping my head down. Something, something had moved me now. I shot straight as an citované a zahodláte dobrovolně uzavřít manželství s přítomnou nevěstou Petrou Kašpárkovou. Ano. Rovněž vás otázka. Činíte tímto prohlášení. Zde v úvodu obřadu citované a zahodláte dobrovolně uzavřít manželství s přítomným ženichem panem Zdenkem. Ano. Keeps bleeding. I need you now.
I can never have.